Ahoj, tady učitelka. A dneska pokračujeme v sérii Jazykoví spiklenci, kde odhalujeme tajné jazykové aliance. Spiklenci, kterým já říkám neviditelní zvukaři. Patří do toho ng. Ng to vyslovíš až úplně vzadu v krku. A víš co? Tihleti neviditelní zvukaři dělají sice zvuk, ale málo kdo si jich všimne. Přecházíme do krku, přímo sem. A víš, co je nejlepší? Tento zvuk máme totiž i v češtině. Řekni si se mnou slovo Kongo. Řekni si jméno Blanka. A řekni si banka. Slyšel jsi, jak se to nk nebo ng zastavilo tady v krku? Kongo, Blanka, banka. Stejný zvuk uslyšíš v angličtině ve slovech sing, king, swimming. Sing, king, swimming. Když řekneš sing, tak je to jako když někdo kašle noty. Je to úplně stejné, jako by si v češtině říkal kongo, blanka, banka, jdu do banky. Taky to tak neřekneme. Jdeme do banky. Stejně jako zpíváme sing. Tedy ng je na konci jako doznívání bez G. Je to takový sametový závěr. Jako by se Gčko obětovalo a odešlo a nechalo zaznít právě ten samet. Ale pozor! Existují výjimky, které si musíme zapamatovat srdcem. V angličtině se totiž říká, že když se něco učíme nazpaměť, učíme se to srdcem. Learn by heart. A my takovým slovům u učitelky říkáme srdcovky. Například finger. To je obrovská srdcovka. Prst a jeden vstyčený, aby jsme si to pořádně zapamatovali. No a když se blíží oběd a my máme hlad, tak řekneme I am hungry. A tam to také cítíme srdcem, protože hlad, ten se nedá obalamutit. Tedy v některých slovech ve spojení ng přečteme jak tak g. Ale jinak si budeme pamatovat, že hlavně, když slova zakončujeme tou tajnou spikleneckou aliancí ng, tak to g už nám dávno odešlo do sametového závěru. Pěkně zaspíváme. Sing. Tak co? Poznáš už teď neviditelné zvukaře, které potkáš ve větě? Ng potichu zpívá na konci slova. Gčko buď mlčí, nebo z něj máme srdcovku. Když to v angličtině neslyšíš, ještě to neznamená, že to tam není. Uč se srdcem, protože angličtina si to zaslouží. Měj se hezky. Ahoj.